Čuse ze Šivrýka, dneska do Šivrýka z dalšího Magic Craftu s Makým. Čusík. Lidi, dneska budeme teda konečně dělat ten svůj náš vlastní totem a hlavně budeme tady konečně teda kouzlit nějakýho tohoto buvola. Bude dneska zajímavý, protože budeme prostě dělat ještě další věci právě hodně toho našeho totemu, hodně toho módu Totemic a podobně. A no, doufám, že se nám to všechno vyvede, protože jestli ne, no tak viděli jste, jak jsme to dělali minule, že? No, bylo to docela takový jako krušný. Jinak, Maky, mě teďko napadlo, asi budu vypadat jako fakt hloupej, ale ne, nejde udělat lavovej neomezený ne, nejde. Jezírko, viď? No to je opět na prd. Já furt jsem ještě přemýšlel nad tím, že bychom si potom ještě ve finále mohli třeba vycraftit nějaký ty věci právě tady z toho upírskýho workbenche, no chápeme se. No ale je tam láva, to třeba, viď? Právě no, takže musíme ještě pak někdy sehnat potom někdy lávu, ale na to teďko asi dneska kašlem, to když tak bychom si mohli udělat ještě na příště potom. Protože k Maky potom na tom dalším díle, tak máme trošičku v plánu, že bychom možná šli už do nějaký zase nový dimenze, abychom to lidi zase nějak trošku okořenili novou dimenzí. Přece jenom těch dimenzí je tady strašně moc, tak bychom mohli třeba se podívat zase někam jinam. Nicméně, ale jdeme se to vrnout, jdeme teda lidi dneska stavět teda ten totem. A vlastně potřebuji Maky tebe tady taky, nebo potřebuji. Chtěl bych, abys tady byla z toho důvodu, abys to viděla. A už tady máš tu krávu? Ještě ne, to ještě nebudem řešit. A když chceš toho buvala, ne? No to taky, no, ale tak nejdřív jsem chtěl udělat totem, víš? Aha. Vlastně ten totem můžeš udělat, jakoby, až tam můžeš mít prostě různý tváře těch tvorů, jako prase no, a takhle, chápem se. Dál. Každý má svoje vlastní schopnosti, což je celkem fajn. A vlastně může to být až 6 bloků vysoký, nevím, jestli se počítají tahleta základní stanice, ale tak doufejme, že ne. Takže hodíme tam raz, dva, tři, zatím tři tam necháme, když tak potom vejš. No a jdem si teda vybrat, na začátek já tady na tomto nožíku mám nastavenýho netopejra, což, co jsem se koukal, tak vám přidává vlastně jako vám jako nic moc věc. Když si to tam nastavíte, tak můžete mít dokonce blaze, potom buvola, krávu, endermana, toho bych chtěl, protože enderman nám přidává night vision, takže ten bych tam rovnou možná šoupnul potom. Koně bych taky dal, mám že koně dává speed, pokud se nemýlím, co jsem se za to tak koukal. Pak je tady ještě, nebo ocelot, já teď nevím jestli ocelot, no to je jedno, ocelot ještě tady je, prase a králík dává jump boost, co jsem se koukal. A spider, to je docela dobrá věc, no. Že spider dává, že můžeš mít les po stromech, jakože, nebo, jako, víš jak to myslím, po stěnách. Ano, vím jak to myslíš, ale je to divný teda. Je to divný, ale možná bychom to mohli zkusit, no uvidíme. Okay. Squid ještě tady je a vlk, vlk dává strenčku. Aha. A okej, okay, to tom base. Tak jo, tak začneme. Hodíme tam nejdřív asi toho endermana, protože už začíná za chviličku noc, tak ať máme night vision. A máme to, nice, už je tady night vision. A když jsi jakoby v 5blokovém rádiusu od toho, tak furt to neustále budeš dostávat. Víš, jak má takhle ty fialové oči. Aha, takže to budu dostávat jenom, když budu u toho? Jo. Tak to je pěkně na prd, ne? Je to na prd, jako, ale jakože když si kolem toho prostě vždycky projdeš, tak to dostaneš instantně, víš. Jo. Máš to nějakých 12 sekund prostě, jo, no. Jo, vidím. Možná kdybychom tam dali znova endermana, mě tak jako teďko napadlo, třeba ho dostaneš na deal. Ale schválně, můžeme to už tak zničit, jo. Buvol, enderman, tak, hele. Hele ne, nedostáváš, tak to je na prd. Nedostáváš to víc. Jsem trošku očekával, že ho dostaneš trošku víc, nebo? Za pokus to stálo, chápu. Jo. Tak, co tam dáme? Dáme tam toho koně. Koukej, jak bude vypadat kůň, kdy vypadá hrozně divně. To je jak lama. Nebo osel. Jo, to není kůň. Co tam máme dále? Ocelota, možná bychom... Počkej, co dává ten kůň? Kůň dává ten speed, ano. Kůň dává speed, ale jenom na 4 sekundy, což je teda docela trapný. Aha. Ocelot. To je jeho hlava. To vypadá spíš jak prase. No. A nevím, co dává tato... Prase na nožičkách dvou. Jo, a to jsou oši od toho koně. Dobře, no, já jsem se radši ještě kouknul, nebo kouknu, tady jsme se chtěli lidi kouknout, jako, co přesně přidává právě ten, ten ocelot. No. A mám tady, že to teda dá, jo, ono to odhání creepry!
Mm-hmm. No jasný, tak kočka tě odhání, že? Právě, jako celkem zajímavý, jakože to by mě fakt jako, no ne, že ne, no nenapadlo, no. Okej, já si tady asi přemýšlím, jak se dostat ještě vejš, no kurňa. Nemáš nějaký bloky, maky? Jaký bloky? No dobrý, já mám tu, já mám listí. Já bloky mám, no. Mám listí, tak dobrý. Okay. Si tam takhle vystoupám nahoru, protože musíme fakt jako vejít vejš. Tak. Raz. Ty mi tady ničíš stromy, ale kdyby se aspoň pokácel. Já jsem vždycky jenom sebral jenom část. Okej, dáme tam teda králíka. Hele, králík. Ježišmarja, ty oči. Vypadá fakt divně. To dává teda jump boost, koukám. Teda jedničku a instantně mám to dávat teda na 4. Co? Okej, na 4 ty, na 4 sekundy, jako ten speed. Aha. A... Ale zkusíme tam dát ještě, aha, já už nemám dřevo, no tak nevadí. Chceš dřevo? Ne, dobrý, zatím ne, ne, a toho spidera jsem chtěl. Ten spider vypadá nejvíc divně, šum na něj. A proto ho dáváš úplně nejvíc nahoru, aby jsme ho neviděli? On tady z té strany koukej, že mám ty čtyři oči tam. Aha. To je všechno. To je divný. Jo no, a dávám nám to poťák, jakoby dává nám to, že spider, jo, a. Ježiš, to je divný, koukej! Hele, hop! Hej, to je náhodou dobrý, ale... Opravdu, no to je trapný. No. Ale jenom okolo, co toho? Tak to je pěkně trapný. Jako na 4 sekundy, když jsi tady, a když potom někam odejdeš dál, takhle. To já tam nestíhnu doběhnout. A už to nestíhám, no. Je to škoda fakt, že to takhle jako jenom tady, ale co si budem, ty si můžeš vytvořit tady ten totem base a dát na to toho spidera, můžeš to hodit pod, kolem celého baráku, protože tobě stačí jenom tenhle ten nožík nastavený na spidera a zároveň dva bloky, ty normálního dřeva jenom. Jasný. Teď dáš totem base a na tom dáš toho spidera a můžeš ale to mít zase komu by se to chtělo všude dávat takhle. Jako jo, no. Ale vždycky co si pět bloků, takže totem, pět bloků, nic. Totem, pět bloků. Ale víš? Můžeš to mít třeba i v podzemí. No jasný, ale i tak. Zase máš i pět bloků na vejšku. Jako je to pravda, jo, co si budem, no. A můžeš takhle mít, ale i celkem, jako kdybys tam měla i toho Endermana. No. Tak vidíš i v té noci tady všude. To je zase ale tohle funguje kláva. To je zase na jednu stranu celkem fajn, jako co si budem. No to je jedno. Nicméně, máme teda svůj vlastní totem konečně, takže toho to máme teda vyřešený, což to na něj jak vypadá teda docela dost divně, teda nechci nic říkat, jak tady má ten králík ty uši tam prostě a pak tam je ten spider. No, je to fakt divný. No a dneska bychom teda chtěli si teda udělat toho buvola. Mám tady něj i připravený lead, takže bychom si teda přitáhli krávu. Tak si ji přitáhni. Přitáhnu. To si měl už udělat předtím. Já vím. A nemáš nějaký jídlo? A kde seš? Tady. Protože jde o to, že já jsem jaksi bez jídla, no. Chápu, jako vždy. Ano. No, nicméně, vezmu si teda krávku, jednu. Jenom jednu. Když nám jich vyleze určitě zase pět, už to vidím. Snad ne, ještě jak si je pozbíráš. Ale tak to bílou pochytáš. Třeba, jo, hele, koukej. Tak, máme bílou, máme dobrovolníka. Pojď sem. Dělej. No a tuhle tu tam teda nějak teda asi uvážem. Možná Maki sebereš někde plot jednu část plotu. Neseberu ti nikde žádnou jednu část plotu. Ale třeba ukrav bys mohla jenom, abychom jí tam uvázali. Dobře. Ty nám neutečou. Teda doufám. Z jednoho plotu ti utečou. Když to bude v rohu. Ne. A je, a Maki už utíkají. No, nevadí. A jsem v prdeli. A těch díky máme hrozně moc. To je jedno, ale nemusí mi tady utíkat. Ach jo. No. Krávku tady mám. Když vlastně my to možná můžeme s tou krávou taky tak, jakože bychom tady dělali právě ten taneček. Ten plot jsem někam dala a nevím kam, jo. Dobře. Takže krávy mi tady utíkají, super. Dobře. Dík, Mendo. Ale mám zase to, tři vajíčka od slepic, teda těch divných slepic. Super. Jako nejradši bych je tam znova jako vydala, protože co si bude, mám jenom dva druhy, ale... Ježišmarja, Maki, jak čemu nám budou? Já tam možná dám. Ježišmarja. Počkej, jenom musím najít
kudy se tam dostanu. Ale dobře. Hele, tak já ten potý tady udělám, já přece jenom mám od tebe tu hůlku na to. Oh, bílá? Nic. Mám nový druh. Jako vážně. Jo. Ale tamhle je další. Je, tam jsem udělal portál. Jako, aspoň je Maki šťastná. No jasný. To je hlavní. Hele, mám další dvě vajíčka špatný. Maria. Dobře. No nic, hele, já jdu teda už se dřevem, udělám tam teda plot svůj vlastní, aby se neřeklo. Jo. Když už mám tady tou tutičku na to kraftění od Maki. Počkej, kde je kráva? Kravko, ty jsi mi zdrhla. Tady jich máš hodně. Ale já mám to lano, víš, ještě není. Takhle. Krávo, pojď sem. Dobrý. Nožík, vrať mi nožík, tak super, a jdeme zpátky. Ha! Tak jo, mám dvě nový. Jo? Teda stejnýho druhu, ale jsou nový. Super, to, jako je to hlavní, že jo? Pojď sem, krávo. Tak já ti jdu sem dát ten plot. A vážně jsem šel pro... Já jsem šel pro dřevo kvůli tomu. Smula. Počkej, tím pádem jsi mi tady zase něco pokácel. No, tam vzadu nějaký mrňavý stromíky. Jo, dobrý. Už jsem myslel, že tady budu mít zase limitující nějaký. Ne, ale koukej, jsem. Tak můžeš instantně vylézt nahoru, to je hustý. Ten spider. No nic. Takže teda tím pádem teďko teda uděláme teda ten buvolí taneček, abychom si teda mohli udělat, kde mám tu knížku, tady. Abychom mohli mít tady z týhletý krávy, týhletý dobrovolnice, abychom mohli mít teda buvola. Který dobře. Ho pak podříznem, teda to nikdo co? Dobře. Ještě tak si pak můžeš chytit ty jiný slepice. Teda krávy. No, to jsem spíš chtěl říct. No. No, a musíme teda dát na drum a potom wind chyme. Takže jdem na to, takže drum. Ne, to jsem nechtěl, boha. Kurňa! Čekej. Symphony of the Depths? To je co sakra? Nějaká zase nová symfonie. Nevím, mám ti taky hrát? Ne, teďko, jo, počkej, to získáme water breathing, to není to. Hele, já bych to nechal vyprchat, ať se to zruší. Prosím, zruš se. Dobrý, zrušilo se to, super. A jdem to teda udělat znova, takže musíme dát buben. Já můžu taky hrát? Počkej, teďko ještě? Až teď, a bouchej, rychle do všeho Maki, bouchej. To musíme udělat. Hej, co mi tady lezeš, tyhle ty jsou moje, ne? Pardon, ale počkej, druhou, máš i tu druhou, jo, to na to nezapomeň, promiň. Au! pojď, už to skoro máme. Víď, to bude v klidu. Ještě, tady. Dělej, ještě kousek. Máme to. Jo, hele, koukej. Ježiš, to je vošklivý. Tak to je hodně vošklivý. To je jako malej nebo velký buvel, protože ta hlava je strašně obří na něj. Já nevím. Oh. A lidi dáme weather clear, jo. Jako vypadá fakt zajímavě, co si budem. To je ošklivý zvíře. To si nelíbí? Ne. Vidíš takový, ne že ne, já má rostou milou hlavou. No tak to je jediný, protože nevidíš to celé tělo ostatní. Jako jo, no. Ale tak jo, tak já vycraftím nový plot. A udělám teda z tohoto, počkej, mám ještě tyčky nějaký, jo mám tyčky, je to v pohodě, udělám plot a necháme ho tady a půjdeme teda pro tu další krávu. A tady mám plot, šup, super. Já se jdu uklidit věci. Jo, a přivedem teda další krávu, ať můžeme teda udělat ještě dalšího buvola, mohli bychom si zároveň teda udělat, ježiš má creeper, počkej, teď jsem zvědavej na to, jestli creeper uteče, protože jsem tady u toho ocelota. Co, creeper, půjdeš nebo ne? To neodchází, to je zmetek, mu to nefunguje. Stop, pokazil. Ne, to co já? Tak někdo to musí jako být za to vinen. Takže ty? Ne. A proč já? No, protože jsi to dělal ty. Ale ne. Jako jo, dělal jsem to já, ale ne. dobře. Dej si vezmu, tohle to uděláme ještě teda další tyhle ty ploty, protože jich asi bude potřebovat možná víc, možná bychom tady tyhle ty buvoly teda mohli nechat i rozmnožovat potom. Víte, ať jich máme víc. Aha, chceš ploty pak? Hele, možná potom jo, já tady teda udělám trošičku malou já ohrátku. Jsem teďka dole, tak jako, že jestli mám vzít ploty nebo ne? Jo, vem. Dobře.
Hele, já, no ještě mi 4 zbývají, dobrý. Hele, tak jo, tak pojď bůvole. Vyhoď. Kde to máš to laso? Tady. Hele, laso. Tak pojď, mrňou si. A doufám, že jako vyroste za chvilku teda, jako jestli nevyroste, tak to bude docela naprd, no. Já si myslím, že ti nevyroste jen tak. Myslíš? Já si myslím, že ne. Nebo jako, že to bude prostě trvat. No snad ne. Mám 30 těch a jednu bránu. Mhm. Super. Tak jo, já už jdu přinést teda další krávu. Jo, nějakou si chytí. Ne z ohrady. Venku ti běhaj. Venku? Jo, je tady hnědá. Tak pojď hnědko. Nevím, proč mě to tak nepadlo, ale okay. Dobře. Kam chceš pak tu ohradu? Hele, tam kde vzadu. Máš tohle buvola? Tam vzadu je u toho totemu. U toho totemu? Ano. Jo, tady, ježišmarja, chudinka. V malém, viď, hrozně. Jo. No tak jako, já toho měl málo. Co se snažil dělat co největší. To tě neomlouvá. Tak, hele, mám tady teda další krávu. Pojď sem, ještě blíž. Dáme ji tady k tomu. Ještě mám 3, jestli chceš. Pohodě. Tak. Vypust ho. Chudák. No, no. Ale to můžeme zničit, ještě mu to můžeme takhle prodloužit. No, teď já ještě taky mám. Čekaj, já ti to hodím, no. A můžem. Tak jo, jdem teda udělat teda další krávu. Aha. Dalšího buvola, ať máme ještě druhýho, ať můžeme když tak potom rozmnožovat. Jinak z tohohle buvola teda potom potřebujeme kůži. A jeho vlastně zub. Je to taky divný, ale jo, jeho zub. A z těch věcí budeme potom teda dělat z té kůže. Uděláme si medical bag. Medicine bag. To je jako nějakou medicínu, nevím na co. A potom z toho jeho zubu můžeme udělat píšťalku, abychom, jakoby, Eagle Bone Whistle se to jmenuje. Taková jakože píšťalka na přivolání orla. Možná, nevím, nebo... Tak uděláme toho do druhého bůvola. Ne, počkej, pardon, ne, to není na co orla. To je na to, na chrastítko, abychom měli další hrátko. Dobrý, nemá to maky. Okej. Okay. Promiň, já jsem se jenom potřeboval vypovídat. Takhle, takhle a můžem. Co nám to zase jde, tyjo? Čumím zase. Jaký hrozně rychlý jsme, maky, co se děje? Proč nám to předtím to nešlo vůbec? Ono se zaseklo pak na konci. A nebo prostě bys to pokazil. Ale ne, ne. A jak se to rozmnožuje? Teď nevím. Ale jenom já bych očekával asi pomocí obilí, ne? Já nevím, tak to jdu zkusit. Čekaj, já ho čmajznu. A dám ho tam. Máme tu, máš tam tu, jo, máš tady tu ohradu, dobrý. Jakože ohradu na tohleto. Ano, je tam. Pojď. Pojď, mrňou si. Já mám dvě obilí a pokud to nejde, tak prostě nebudeš mít bůvoly. Dobře, ale buď, já si možná myslím, jestli to náhodou nejdospělej. To zkusíme a uvidíme. Ještě pojď blíž, ale jdou za tebou. Já, jeden. Jeden. Já jsem mu dala dvě. A nic jo. To podle mě bude mrňavý, Vendo. To, tak to ti řeknu, že nevím. Já bych řekla, že to bude mrňavý. Počkej, tak já si vezmu víc obilí, jo. Maky si vzala dvě, no. Tak... to ale... tak jako, jak máš vědět, že jo, většinou ti stačí prostě dvě na rozmnožování, a ne 50. Jako jo, no. A jako čím jiným by se to rozmnožovalo? Logický lidi, jo, jako čím jiným? Jako masem asi ne, no. To jediný, jako mě napadá, že prostě obilí. Jako klasika. Okay, už běžím, mám jich teda 37, jo. Pokud to sežere jenom jeden, tak... sorry. 37 obilí, ty vole. No dobře, no. Tak schválně. No ale jdou za tebou, o to jde, víš. Ne, jsou malý. Vidíš, já jenom krmím a nic. Jasný. Maximálně si můžu potom podívat jenom tady prostě na ty totemy. Jakože přímo na ten mod. A... tam je to možná jako, že se ukáže jenom jako, že jak je máme jako možná jako krmit, no ale
to bych asi dneska asi neřešil. Nicméně teda tohoto teda máme, to jsme teda chtěli udělat, pak jsme ještě teda chtěli s Maky udělat jednu věc, ale tu bohužel dělat nemůžeme, a to konkrétně teda jsme chtěli udělat nějakou tu píšťalku na přivolání, nebo ne píšťalku, aby jsme teda přivolali, aby jsme si udělali svého vlastního orla. Na to ale potřebujeme papouška, na to abychom jako předělali papouška na orla, je to taky trošku divný, ale okej. Okay. Nicméně, nevím kde prostě sebrat lidi papouška. Myslím si, že papouška asi teďko jen tak prostě neseženem tady, no. Nebo, alespoň já jsem teda v tomhle modpacku zatím žádnýho neviděl. Nebo, viděli jsme, já myslím, že ne Maky. Cože? Maky na mě neposlouchá celou dobu. Já tady mám křik svých velkých slepic. Jo, ne, že jestli jsme viděli za celou dobu v tom modpacku vůbec nějakýho papouška. Ne, tak jsou jenom v džungli. Já si páky říkám. No. A já jsem v džungli, myslím si, že nebyla. No, nevadí. Nicméně, já myslím, že možná by to pro dnešní videjko stačilo, že jsme si udělali hlavně ty buvoly, to je hlavní věc. A možná teda, než se nám teda jako tady jako zvětšej. Velký! Už je velký? Jo, čumaděj! No vidíš, že to je bylo mrňavý. To je obr? No je to obr. Ale ještě by to chtělo toho druhého, jako teda... Jo, počkej, koukám, hele, když nej najdeš. Nebo ne, to jsem najel, aha, to jsem najel na tebe, tak nic, no. Ty jsi mi to ukázalo, že jako level 5, víš, tak já jsem si říkal, aha, ale to je asi buvol celý level 5-kovej. Evidentně není. Taky to Maky level 5-kova. To by bylo dost divný, kdyby byl buvol level 5. No nema. No ale, jo, až prostě vyrostou, tak si je rozmnožíme a lidi třeba do příště už tady prostě budou. Já si myslím, že by tady do příště mohli být. Takže asi tak. Dobrý, tohle všechno. Příště bychom si teda možná udělali teda ještě to chrastítko, ale to je vlastně asi všechno z toho totemiku, co bychom udělali, a mohli bychom mít možná nějaký další teda dimenze. Jo, jo. A bude to celkem jako ještě zajímavý. Takže jo, mějte se zatím, čus. Čus. Bye.